Tak vážení posluchači, jsme tady s panem Martinem Kollerem. Já ho teď volám. Ano, já vás slyším. Já vás taky, pane Kollere, dobrý večer. Já vás zdravím po čase v našem svobodném rádiu ve studiu Beta a půjdeme rovnou k věci. Co říkáte tomu? Já bych ještě pozdravil posluchače. Ano, promiňte. Tu, já myslím, že krátký pozdrav bohatě stačil. Stačil. Jenom zdravím, přeju jim příjemný večer, doufám, že se nebudou nudit. Já taky doufám, ale s vámi se nudit určitě nikdo nebude. Pane Kollere, za prvé, co říkáte tomu, že tato vláda, to se čekalo, dostala důvěru, ale hlavně, co říkáte těm rošádám s těmi ministerskými posty? No já nevím, no tak podle mého názoru je tam samozřejmě boj o koryta, za druhé je to aktivita opozice, která asi oprávněně poukazuje na různé nedostatky různých ministrů či kandidátů na ministry. Já jsem toho názoru, že to je v mnoha případech show jenom pro národ, které má zastírat to, že se vlastně perou jenom na oko a ve skutečnosti všichni táhnou za jeden provaz za našimi zády, protože jako podle mého názoru je nevzdělanců a omezenců plný parlament a senát různých, teda abych to nebral celé jako plošně. A nakonec jsme jich zaregistrovali po vícero, někteří neměli titul vůbec a psali si ho, druzí ho získali podivným způsobem. Podle mého názoru, když vidím výkon mnohých našich ministrů, tak si myslím, že titul vůbec není třeba, že člověk se zdravým selským rozumem by dokázal možná víc než oni. Já si to myslím taky, protože když vidíme, jak někteří ministři fungují, tak si říkám, že kdyby tam opravdu byl ten zdravý selský rozum, tak by to z naší zemi vypadalo mnohem a mnohem líp. A když se zmínil Senát, mě zarazila jedna věc. Prezident republiky navrhl, teda senátoři měli schvalovat návrh na vyznamenání prezidentem republiky a oni odsouhlasili třeba sportovce nějaké známé a tohle, ale co mě zarazilo a ptám se na váš názor, oni neodsouhlasili vyznamenání Vladimíru Remkovi, prvnímu kosmonautovi, který nebyl světa, který nebyl z Ruska nebo tedy ze Sovětského svazu a ze Spojených států. A oni ho neodsouhlasili. Chápete to? Já ne. A z jakého důvodu? Nebylo to tam vysvětleno. Bylo jenom řečeno, že ti senátoři, že ho nezískal dostatečný počet hlasů. Proti byli všichni senátoři ČSSD, a který tam mají většinu. A pro byli jenom senátoři, samozřejmě proti byli i Topka, STAN, senátoři a prohlasovali. To znamená, že proti byla pražská Havlérka. Havlérka, ano. No, tak to je jasné, pražská Havlérka si opět hraje na boj proti komunismu. No, tak jako to je zvláštní, jestliže zrovna Filip je v současné době podporuje, protože současná vláda není nic jiného než vláda pražské Havlérky, která vlastně funguje pod vedením pana Babiše. Tady jenom vidíme, že to je opět jako takový další zastírací manévr, jako kdy ze sebe dělají obrovské bojovníky proti komunismu, přitom kam se člověk podívá, tak žádný komunista není a rozhodně teda za komunisto nepovažuji soudruha Filipa a jeho vedení, které spolupracuje úzce tedy s Babišem, ze socialisty a tím pádem, řekněme si to na rovinu, socialisti už dneska nejsou nic jiného než odnož TOP 09 a pražské Havlérky. Takže to je jenom posilování té komedie pro národ o tom, že něco by mělo být tak a ono to ve skutečnosti tak není, tak se to musí nějakým způsobem zašaškovat. No, Andrej Babiš teď nedávno prohlásil, že jsme se o té době spolu o tom nebavili, že se staví ostře proti tomu, aby nám sem posílali Němci migranty
A no. Na druhou stranu řekl, že když Němci, konkrétně Bavoři, udělali zase hraniční prohlídky a prohlížejí důkladně, už jsem dostal mail od našeho posluchače, kterému v podstatě vyházeli na dovolenou přes Německo, musel vyházet všechno z auta, tak když se ho ptali, jestli recipročně neudělá to pro Němce u nás na hranicích, tak řekl, že v žádném případě, protože by to bylo pro nás ekonomicky neúnosné. Chápete to? Já nevím, v čem by bylo ekonomicky neúnosné to, že by kontroloval soukromá vozidla. No a já nevím, no, já pana Babiše už neberu vážně, ať řekne cokoliv, jo, protože to je čím dál větší podfuk a podraz na voličích, tam není co dodat. Je to tak, další taková věc, která mě zarazila, tak já jsem si teď dostal materiály o té nové ministrině místo pana Krčála, ministrině přes místní rozvoj, Jana Maláčová. Je to to je místní rozvoj, já myslím, že to jsou snad školství a sociální věci, ne? Já myslím, myslíte Maláčovou? Myslím Maláčovou, já si myslím, že to je ministerstvo pro místní rozvoj, ne? Právě tam se rozdělují hodně peněz. A kdo má v tom případě, tedy školství a sociální věci? Já teď nevím, já si myslím, že to je ta paní, už se o ní taky mluvila, ale to jméno si nevybavuju, protože těch ministerských jmen už je tolik, že si člověk všechny nemůže pamatovat. Tak my máme i zbytečná ministerstva, že třeba ta... ministerstvo pro lidská práva neboli pro podporu parazitů a kriminálníků. Ano, ano. Ale tam prosím vás... Já nevím, protože ono se přece o ní mluví jako výborné nástupkyni Marxové, no a tam měla taky školství a nějaké tyhle věci kolem, no. Nevím. Možná, já že to bude ve školství, nevím, ale... Že ta Maláčová je členka Aspen Institutu, ano, a ano. Že jezdí na sudeťácké srazy, no. Přesně no, tak. To přesně dostal... kam se dostali socialisti pana Hamáčka, že jo, dneska už je z nich totální pražská havlérka, divize TOP 09. No. Čekám, když si vylepí obrazy Halíka, Hermana, případně nějaké tedy sudeťácké vlajky s takovými těmi ohnutými háky, že, protože to je opravdu něco neuvěřitelného a zase vůbec nikdo neprotestuje. Vemte si, že Zemanovi nevadilo tedy, že musí asi jmenovat ministrem Metnara, že ministrem obrany, ano. Dříve ministrem vnitra, tento člověk, to je přece úplná škodná. No a teď tady jmenuje pro změnu zase další členku teda Aspen Institutu, která bude podporovat samozřejmě Hamáčkův přátelský vztah k evropskému eurokoncentráku v Bruselu, bude podporovat jeho samozřejmě, řekněme, skrytou podporu migrace a podobně, kterou nám tady provádí pan Babiš a spol, takže to je, a zase nikdo neprotestuje, akorát svaz důchodců, všemi svaz důchodců se teda předvedl, protože chválil Babišovu vládu, co toho pro naše lidi udělala. Já jsem si nevšiml, že by teda něco udělala, ani nevyrovnali inflaci, když to řeknu na rovinu, takže to je opět další velká komedie. A jestliže pan Babiš někde vykřikuje, že o žádné ilegální migranty, tak já tu jeho komedii vidím prostě to přesně, protože Metnar za něj podepsal, že budeme přijímat po Marrákeši migranty legální a po zasedání OSN, takže oni prostě z ilegálních migrantů udělají legální a pan Babiš řekne, že jsme to tak museli urobit. Ano, přesně tak. Navíc, prosím vás, on tady říká něco jiného, a to už jsme taky probírali. Tak to u něj běžné, musím říct, jako i z vlastní zkušenosti. Tak já jsem s ním naštěstí teda neměl nic společného. Nicméně... No, jo, bylo to zajímavé, no. Tak povídejte, co se tam... Ne, já si to nechám na později, až bude ještě větší veselo. Jasně. On totiž vůbec neprotestoval, jeho teda lidé, protože on to řídí jako firmu, proti vůbec ničemu, ani proti tomu globálnímu kompaktu, to znamená, to je zase na nadspání sem. No, to je ale ono, ten globální kompakt, jak to před komedií globálního kompaktu byl Marrákeš.
No a teď byl globální kompakt v OSN a tam opět Česká republika vlezla do zadku jaksi přátelů migrantů a proti se postavili akorát Maďaři a Američani je poslali všechny k čertu. Jo, takže jsou dva státy, které tuhle lumpárnu z migrací odmítly a to jsou Spojené státy, prezidenta Trumpa a Maďarsko. Maďarsko, přesně tak. Který tedy zástupce minister zahraničních věcí Šiardo. Ano, ano, ten odmítl i Marrakeš a proti Dublinu hlasované. A tak tady mi poslala naše paní posluchačka Magda z Prahy informaci, že opravdu paní Maláčová by měla být ministryně práce a sociálních věcí. Nástupkyně Marksové, ano, takže ne místní rozvoj, ale... Kdo zničil naše školství multikulturalismem a inkluzí? Začalo to Buzkovou, která toleruje drogy, pokračovalo to Marksovou Engelsovou, potom jsme tady měli za kyslou, jak se jmenovala ta poslední její přítelkyně, zase tváří furt, jako by cumlala kyselou okurku. Valachová, ano. Tak nadšený Zeman, no a teďko tady máme Maláčovou. Samé zavilé feministky a podporovatelky migrace a ta poslední dokonce je i v Aspen institutu jako Bakala, Albrightová nebo Hamáček. Co dodat, máme skvělou vládu, přímo národní. Tak, že se nejedná o český národ. Ano, a navíc v podstatě ona, paní Maláčová, prosazuje ty povinné kvóty na třeba na vedení firem, na poslance, říkám, na ministrině. Říkám, že je to fanatizovaná feministka že přesně tak. Vzděluje lidi nikoli podle obsahu mozku a podle pracovních výkonů, ale podle toho, co mají mezi nohama. Jo. Pane Kollere, tady mám... Hlavně nevím, jak to bude dělat teda, když budou prosazovat těch 35 nebo kolik pohlaví. Teda na to jsem fakt zvědav, co nám paní Maláčová předvede ve svém tedy feminismu a aspenismu a jiných izmech ještě možná, o kterých se rozvíme. No, oni už to dokonce uznali v Evropské komisi, já nevím, kolik, asi 24 pohlaví, prosím vás. Já jsem asi totálně pitomej, protože já znám akorát muže a ženu. A nic jiného no, tam ještě není. Ještě jsou hermafrodity, ale ty ale jsou ty, jaksi ty... diagnostikováni jako z růdy. Ano, to je jenom tom. Takhle, a teď... To jsme na tom stejně. Já taky tvrdím, že jako existují pouze muži a ženy, přičemž samozřejmě možná určitá forma homosexuality, ať už úplná nebo bisexualita, že, která se nám vyskytuje mezi našimi nejvyššími představiteli. O tom někdy uděláme taky. Můžeme, ale já bych teďka se radši zeptal na jinou věc. Dostal jste se ze svého komentáře do rozepře s BOS, s tím politickým hnutím BOS. Píšou tady hnusy, co si budeme povídat. No tak jako berme to jako humor. Já když jsem to dostal, protože já jsem napsal jenom takový krátký odstaveček, kde jsem upozornil, co je to za Prima Partu. Ne, že bych se chtěl dotknout těch členů, ale je to zoufalství a lhaní a šaškárna podle mého názoru, což když se tím budeme zabývat déle, tak se tím propracujeme. No a oni po té, co jsem tento odstaveček uveřejnil na Nové republice u Ivana Davida, ano, tak odpověděli na Nové republice a odpověděli na Parlamentních listech a Bůh ví, kde ještě odpověděli a nabourávali se do mě. No, tak jako. Já to vnímám asi tak, já jsem se totiž zúčastnil jejich předzakládacího sezení před dvěma lety, v květnu 2016. A tam jsem zaregistroval dvě věci. Celou organizaci řídí pan Zbytek, to mohou psát, co chtějí, oni tvrdí, že to není pravda, že není jejich členem, no není jejich členem, ale jejich organizaci každopádně řídí, pokud ji ještě i nesponzoruje, to nemůžu dokázat. Ale faktem je, že pan Zbytek, kterého jsem si víceméně dlouhodobě vážil jako člověka, který třeba má různé názory, které nejsou úplně všude populární, tak aspoň není převlékač kavátu a je to takový, řekněme, rovný chlap a voják. Musím říct, že jsem si teda názor na něj poměrně měl v poslední době, což mě nějak zvlášť netěší, ale bohužel je to tak a následně to i vysvětlím, zdůvodním. No a ten článek se psal, já ani nevím jak, jestli to tam máte, tak ono totiž
psali v případě Nové republiky jeden člověk a v případě těch parlamentních listů druhý člověk, tak já nevím, jestli soudci vůbec tedy vědí, která ruka co dělá, jestli levá je pravá, pravá je levá, by to nebylo jak to levá, pravá, přední, zadní, pozor, Honzo, neupadni. Jo, a navíc, jak si ten článek je napsán v tak zoufalém duchu předlistopadových politruků, že mě spíš pobavil, než aby mě rozčilil. Popravdě řečeno, oni tam mě obvinují z nenávisti, já prostě řekl svůj kritický názor a hned jsem nenávistný, takže si říkám, že hned i převzali rétoriku neziskovkářů, což je úplná paráda, jestliže teda vycházíme z toho, že pan Zbytek, který je velký přítel pana Zemana a zároveň velký přítel soudruha Filipa, to doufám by nechtěl popírat tento fakt. No a najednou se dostává přesně na tu roli, kam se dostává Zeman, že začíná podlézat Babišovi. No a vrátil bych se k té první předzasedací schůzi, na kterou jsem se dostal patrně omylem, no a z té jsem odešel jako jediný, musím říct, z přítomných důstojníků bývalých vesměs. A to proto, že tam začal pan Zbytek halasně vykřikovat, že je třeba postavit organizaci, která bude podporovat budoucího premiéra pana Babiše. No a já jsem vstál a řekl jsem tedy, že podle mého názoru Babiš je největší ohrožení naší země od roku 1945. No a pak se tam začali všichni kuckat a nevěděli, co mají říct, protože některým to i došlo. Jo. Já jsem v podstatě kritizoval u této partie jednu věc, a to fakt, že jejich akčnost je mizivá. Když se podíváte na jejich stránky, tak pokud to neodstranili za posledních pár dnů, tak tam mají ještě jako předsedu Jardu Štefce, který skončil v květnu, a je to jediná fotka, kterou tam mají. Už to je docela trapas, že tedy po třech měsících tam mají předsedu, který tam už není, protože on to patrně jako nejlépe viditelná osoba a řekl bych, že ještě poslední reprezentativní zástupce to zabalil a po anglicky zmizel do jakési pozice, jakéhosi poradce a nechal to jiným, ale říkám, soudruzi, případně Dubníci, tam mají jednu fotku ve fotogalerii, kde tedy po třech měsících sedí stále předseda Štefec. A patrně asi nemají ani na foťák. Jo. Takže já, když vidím tu jejich akčnost, tak bych z nich zaplakal. A oni se ohánějí vlastně svým programovým prohlášením, tedy několik měsíců starým. No, já si můžu pomoct, takových prohlášení napíšu za den několik, když by bylo třeba, a tím patrně tedy jejich politická akčnost končí. Já jsem toho názoru, že toto není spolek tedy lidí, kteří dělají, co by bylo vidět, a napsat prohlášení a pak zalehnout do postele, dát si Babišovu mňamku, zalít to pivem, zapnout si propagandu z ČT a pouštět větry do zelených trenek s tím, jaký jsem hrdina a bojovník, to je poněkud málo na vojenskou organizaci. Takže to je jenom k tomu jejich slavnému článku. Co to je, pane Kolere, vůbec ta zkratka BOS? Ježíš, já už si to přesně nepamatuju. To je... Já taky to nevím, co to je BOS. Já tady mám jenom tu informaci. No, ale... to mělo být organizace, u které plánovali, že bude mít 1 400 000 členů, no a že vyhrajou volby. Jo, proto Tak jako naštěstí je nevyhráli, protože ono stačí, že dneska je podporuje pražská havlérka, tak nepotřebuju podporu BOS. Tak a dokonce oni tady napsali o vás Estébák anal, jak se v parlamentních listech proslavil Martin Koller. Tak co tomu říkáte? Já nevím, že by to tam bylo napsáno, teda popravdě řečeno u toho BOSu. Tady jsou, tady mám, takhle, to není BOS, to je Reví Fórum, se to jmenuje. Jo, Reví Fórum, a to je pan Šafr. Aha. Já bych se nicméně vrátil ještě k tomu BOSu. Oni ano. Teda mě tam jaksi napadají za můj nenávistnost, což je blbost, protože kritika není hned projevem nenávisti. To je první věc, to by si teda chlapci měli uvědomit a neměli by propadat na úroveň nějakých neziskovkářů. A za druhé se rozčuji nad tím, že jsem tam mluvil o křiváctví. No, já jsem
tam bylo křiváctví na základě praktické zkušenosti. Pan plukovník, nebo spíš bývalý plukovník Zbytek, dnes civilista stejně jako já, ale stále si nechává radostně říkat plukovníku. Myslím, že je starší než já, tudíž by ani nebyl povolán do války, kdyby se něco dělo stejně jako já, ale on si na tom plukovníkovi velmi zakládá. Já si vzpomínám na povídky zvláštní školy o Šimka a Grossmana, kde nějaký bojovník se samým vojenským nadšením koupal tedy v uniformě. A nebo to též si můžeme podívat na historii Británie, kde Cromwellovi důstojníci v puritánském nadšení se koupali v plných uniformách, aby náhodou tedy se nechovali nemravně, ale nevadí. Takže on tedy se rozhořčil nad tím výrazem křiváctví, já mu to tedy vysvětlím přímo v rádiu. On má takového svého slouhu a poskoka, tak trochu i parazita, pojmenovaného po městě Kolíně. No a já jsem svého času, když jsem ještě si myslel, že pan Zbytek je férový chlap, jsem scháněl. Scháněl jsem mu několik měsíců, měl jsem nějaký nápad spíš jako, řekněme, literárního ražení. No a nesehnal jsem mu. Pak jsem zjistil, že se prostě schovává. Nevím proč, se přede mnou schovával několik měsíců. Vymlouval se teda, že pracovně cestoval někde, no ale že by několik měsíců neměl čas na minutový hovor, dobře, no. To je jedno. Ale tak jsem se dovolal tohoto jeho poskoka. No a ten to zvihl a vytipnul. Ale on je takový šikovný a dostal patrně od Zbytka nový telefon. Takže to vytipnul blbě a já jsem slyšel, co říkal dál. A nějaká paní se ho ptala, kdo mu volal. A on říkal, no to byl Koller, to je takovej pisálek. A teďko jsem si poslechl kritiku, kam se na ní hrabe šafr. Kam se na ní hrabu ti, kteří mě nenadávají na internet. Chlapi se na jednu stranu tařili jako kamarádi a na druhou stranu člověka z prozra umlouvají. Tak ho se nemohu divit, že se na ně dívám jako na křiváky, protože kdyby byli rovní chlapi, tak by to řekli na rovinu. Je jasný. Jasný. To je běžná věc tohleto. Já jenom musím upozornit, pane Kolere, že zase někomu strašlivě vadíme, jo? Protože nás tady už jsme tady terčem útoku mohutných. Takže vážení posluchači, pokud by vám hlavní stream vypadl, tak musíte přiladit na dalších, je jich tam 8, takže, nebo 7, takže na další ten přesadit. Protože samozřejmě takový to pořad vadí těm lidem, co mají to poslouchání za peníze. Tak, no, co se týče toho, jestli... Můžeme vrátit k panu Šafrovi, no. Z té jeho reví. Já jsem to neznal, já ani nevím, že taková reví existuje, musím říct, u pana Šafra, ne, mě to přišlo. Mě celkem neudivuje. To je člověk propagandista, že je naprosto jednostranný. Naváží se tam do parlamentních listů, že že tam na nich jak projevovat svoje názory, je to zvláštní, protože tam třeba projevuje svoje názory jeho oblíbenec Halík a podobní. Tak jako nevím, proč by se tam, zatímco u něj, u Šafrového reví a jde se zaručeně jiné názory, než jednostranné projevit nemohou. Ale to, mě to celkem neudivuje, on to určitě nedělá zadarmo, takže takové to je. Ale jako co se týče toho obsahu toho článku, mě to poslali známí, jestli jsem to viděl, že mě tam dehonestuje a musím říct, když jsem si to přečetl, tak jsem konstatoval, že bych jim spíš měl poslat jaksi finanční podporu panu Šafrovi, že ten článek je tak blbý, že ho můžu brát jako reklamu, protože tam ze sebe udělal hlavně pitomc, autor to je nějaký, pokud se nepletu, Kadlec, člověk, o kterém jsem nikdy neslyšel, patrně nějaký neziskovkář, nevím, kdo je to skutečně. Ano, ano, nějaký Miloš Kadlec. Doufám, že se nemýlím. No a on tam pro mě napadá za takové věci, jako třeba, že mám dobré vztahy s Žantovským, já si myslím, že dobré vztahy s člověkem, jako je pan Žantovský, který má obrovský rozhled znalosti a něco kázal, na to může být člověk hrdý, že mám podobné názory jako ekonomka Švihlíková, no kolik máme tak dobrých ekonomů,
nakonec já mám podobné názory s jiným ekonomy, dokonce i z pravé části spektra, když to řeknu na rovinu, se v mnohem shodnuji s panem Ševčíkem, jo. Takže zase takový nějaký směšný útok na základě toho, že s někým, řekněme, mám podobné názory a podobně, ale ono je tam, pokud si vzpomínám, já to nemám nikde před sebou, taková přehlídka, která ukazuje tedy na intelektuální úroveň toho Kadlece. Tam jsou napsány asi, já nevím, 10 nebo 15 nějakých názorů vytržených z článků a na závěr je napsáno, že a na tom je vidět, jak je ten Koller špatný a blbej. Téměř, jo, teda bych to nepřehnal. Tak jsem si říkal, ano, je vidět, že autor umí opravdu argumentovat, ale když argumentuje tímto způsobem, tak to skutečně mohu označit téměř za reklamu. No a článek uvádí mi velkým velnasem STK analytikem, pokud se nemýlím. No, já musím zopakovat to, co už asi vědí všichni, včetně domácích psů a koček, že jsem nikdy nepracoval pro státní bezpečnost, nebyl jsem jejím kmenovým příslušníkem ani agentem, takže mě nemůže nazývat STKem, ono dokonce státní bezpečnost a kontrarozvědka jsou rozlišeny v zákoně, nejsou uváděny jako jedna záležitost. No právě. Ale dobře, já chápu, že pánové tak musí zveřejňovat i to, co není pravda, ale faktem je, a je to o mně všeobecně známé, já jsem se tím nikdy netajil, že jsem pracoval pro vojenskou kontrarozvědku, která mimochodem nahrazovala vojenskou policii, která tehdy neexistovala díky politrukům především, a tím pádem oni předkládají z hlediska autora nepravdivé informace a pan Šafr navíc veřejně šíří, to znamená, že oba jsou tvůrci nepravdivých informací, neboli hezky česky jsou to lháři. No a jestliže lžou v jednom článku, no tak bohužel se musíme oprávněně domnívat, že lžou i v jiných a podle toho patrně celá ta revue vypadá. No oni píšou v podobném stylu i tady o nás o Svobodném rádiu, ale já tady se úplně směju, představte si, co tam pan Kadlec napsal. Pan Koller byl evidován jako tajný spolupracovník vojenské kontrarozvědky, čili odnože STB. A vy jste teďka jasně řekl, že to bylo zákonem odděleno a vy jste nebyl tajným spolupracovníkem, ale vy jste byl členem kontrarozvědky a taky jste to tady veřejně říkal. Ne, já jsem byl jako všichni lidé v této branži utajeni. Samozřejmě, to je jedna věc. A druhá věc, jak si státní bezpečnost měla několik podřízených složek. Mezi ně patřilo rozvědka, která se vůbec nedostala do lustračního zákona. Já bych jenom vzpomenul blízkou spolupracovnici pana Babiše, že, která pak dělala dokonce primátorku nebo starostku v části Prahy, protože to bylo účelově potřebné. Potom se z toho dostal kdekdo a zbyli tam v podstatě příslušníci a ani ti vlastně všichni ne, protože část příslušníků státní bezpečnosti odešla do Spojených států, kde dodnes pracuje pro americkou vládu. Ale vojenská kontrarozvědka byla obecně podřízena, ale plnila za prvé jiné úkoly a za druhý, co já vím, tak spolupráce tam vlastně téměř neexistovala. Jo. A v zákoně, když se podíváte, tak jsou uváděny samostatně, co se tohoto týče. Není tam uváděno státní bezpečnost jako celek, ale je uváděno státní bezpečnost, vojenská kontrarozvědka a tak dále, agenti, důvěrníci. Takže to je takový pokus mě zase strčit do někam jinam, aby se mě mohlo úspěšně nadávat. Přitom nikdo neprokázal, že bych kohokoliv poškodil svojí prací. To dodnes nikdo neprokázal. Zatímco já mohu velmi úspěšně prokázat, že ty lidé stále žijí, že jsem řadě lidí pomohl právě tím, že jsem pracoval v této složce. A to, že jsme zavírali zloděje, kriminálníky, lidi, který okrádali a šikanovali vojáky, za to se nikomu omlouvat nemusím a nebudu a ani se za to nemusím stydět. Pane Kollere, představte si, že já o tom vím, že jste v roce 2016 v parlamentu měl takovou akci, kterou organizoval Tomio Okamura. A byli tam mimo jiné, tam byl třeba Hynek Kmoníček, Erik Best, Ilona Švihlíková, Oskar Krejčil či já Zdeněk Zbořil. A představte si, že pan Kadlec označuje jako
přívržence ruská rusofily právě Hynka Kmonička, Erika Besta nebo Ilonu Švihlíkovou. Tak, no, tak to je vidět přesně úroveň pana Karlece. On tam píše, pokud se nemýlím, kremlofily dokonce. Ale já jsem toho názoru, že označit zrovna pana Kmonička za nějakého omezeného kremlofila, to skutečně pan Karlec předvedl svůj vlastní úroveň, protože pokud to neví, tak pan Kmoníček je naším vlastně ve Spojených státech. Ano. Ty by si nenechali podstrčit nějakého příznivce. Za druhé, pan Kmoníček je člověk s obrovským rozhledem, Šafrovi ani nezdá, když to řeknu na rovinu. A já mohl vystupovat společně s takovýmto člověkem, stejně jako s lidmi typu Oskara Krejčího, který mimochodem je sice má, řekněme, blízko ke komunistické straně, ale na druhé straně je to člověk takových výborných schopností, že jeho knihy vychází ze Spojených státech. A to též mohu říct třeba o paní Švihlíkové, no a co se týče pana Zbořila, to je rovněž člověk s obrovským rozhledem a znalostmi a těžko by se dal označit za nějakého fanatického kremlofila. To nakonec nejsem ani já, popravdě řečeno. Takže to je, tady je vidět, že vlastně celý výtvor pana Kadlete je založen na nepodložených, urážlivých a překroucených tvrzeních a je smutné, že pan Šafr, který ze sebe dělá inteligenta, takové to nesmysly šíří. Ostatně stačí se podívat na tu známou fotku pana Šafra s doutníkem, jak zírá na hvězdy a vyfukuje dým. A člověka okamžitě napadne slavný výrok Winstona Churchilla, který pronesl muslimských Arabech, hloupost se s arogancí snoubí. No, panu Šafrovi, já mám takový dojem, nechci dělat trby, ale mám takový dojem, že on měl problém alkoholem a řízením, ale říkám, nemám to ověřené, co je to jenom jedna paní povídala. Nicméně, ale pan Karlec je opravdu inteligent jak vyšitý, protože on tady píše, že jste si vymýšlel, že otrokářský Tibet, že byl otrokářský Tibet a pod hesly demokracie, svoboda a tak dále, a že jste napadal ty věci, že byl otrokářský. On asi nezná historii, když Tibet byl otrokářský až do roku 1954, jestli se nepletu. To se nepletete, ale to je v celku známé, ale že jako pana Šafra píší nevzdělanci, no tak myslím, že pan Karlec by mohl začít kandidovat u pana Babiše, že jo, tam řeší nějaké problémy, takže myslím, že pan Karlec by tam úspěšně zapadl nebo za ČSSD3. Já bych mu to doporučil, protože tam ti neziskovkáři budou mít teď silné pozice, bez ohledu na to, že pan Babiš se tváří jako velký bojovník proti TOP 09 a pražské Havlérce a ve skutečnosti je právě on jejím hlavním reprezentantem. Akorát to bohužel mnozí lidé nechápu, což je teda obecná škoda, protože až to pochopí, tak bude pozdě. To vidím jako největší problém, řekněme, blížících se i dalších voleb. Je to tak, já úplně uzavřu tuto část jenom tím, že on, prosím vás, tady nadává i na pana Žantovského, který o vás prohlásil, že jste špička ve svém oboru, a že tedy jste si jako nahrávali. Já si myslím, že... Já to ani nevím. Já tam skáču do řeči, omlouvám se, ale já ani nevím, že něco takového o mě pan Žantovský řekl. Samozřejmě tím tomu děkuji. Tak prosím vás, jenom tady, a teď to mám ověřené, tady na revii.cz novinář Pavel Šafr dostal podmínku za řízení v opilosti. Jo, tak a to je tady ověřeno a je to na https://revii.cz, takže ta moje domněnka se potvrdila, takže pan Šafr by si měl zřejmě vyřešit svůj osobní život, a protože slušný člověk, když pije, tak za volant nesedá, anebo když sedá za volant, tak nepije.
Takže takhle. Víte, pane Kojere, co říkáte na všechny ty neziskovkáře, kteří na lidi, kteří říkají pravdu, to znamená na vás, na nás a na další ostatní, jenom kydají kýble špíny a hledají, co by na nich našli špatného. Myslíte si... Problém je v tom, že oni jenom kydají kýble špíny a nemají argumenty. To je největší problém celé téhle party. Většinou nemají argument, který by za něco stál. Oni nic jiného. Já bych je téměř označil za to, co používá pan Babiš. To znamená, že živé vidle. Nechci říct vidláci, to by byla urážka, ale oni skutečně někomu dělají vidle na kydání špíny, protože většinou to dělají za něčí peníze, teda za peníze, které vlády jim udělují z našich daní, vlády řízené panem Babišem, že jo, dříve řízené panem Kalouskem, ať už tam je premiér jakýkoliv, anebo teda z ciziny různí Sorošové a podobně. A umí to, jsou nešťastníci bez argumentů, kteří jsou zaměřeni na nejhloubější část veřejnosti. Pane Kolére, teď vám položím takovou zapeklitou otázku. Já když sleduju pana Babiše a pana Kalouska, tak já se ptám, jestli oni si z nás nedělají maximální bžundu, jestli oni s námi nehrajou divadlo. No. Jestli oni se v podstatě potom... Já jsem to i psal a přidal bych k tomu ještě paní Němcovou, musím říct. Protože to je přesně to samé, obrovský křik o komunismu, přitom kde vidíme komunisty, kde vidíme teda ohrožení komunismem u největšího oligarchy, že jo. To já myslím, že jestli jsme to už neprobírali posledně, protože jako základem komunismu je všelidové vlastnictví výrobních prostředků. To znamená, že by museli Babiš, Bakala, Albrightová a další, tedy komunisti z Aspen institutu, jít odevzdat hlavně svoje majetky. A přitom tady slyšíme šílený povyk o komunismu ze strany pana Kalouska, ještě snad větší a stupidnější ze strany Něcové, takže mi to připadá téměř, jako oni by chtěli nahrávat Babišovi a dělat z něj toho chudáka nespravedlivě posilovali jeho pozice. To je ale přesně to, co popisoval můj otec, který byl poslancem za první republiky, naštěstí jenom jedno období, který říkal, že páni poslancové z různých stran si před novináři zprostě nadávali a pak se šli spolu ožrat do hospody a počítali, okolik si nám Ne. Takže podle mého názoru celá ta komedie Babiš kontra pražská Havlérka je jenom šaškárna na olupování lidí, ve skutečnosti to je jedna parta. Přesně tak, já jsem si to myslel taky, protože co si budeme povídat, on dělá přesně to, co dělal i Kalousek, co byl ministr financí. Na jednu stranu... S jedním velkým rozdílem, že Kalousek se to dělal na rovinu a Babiš na tom má ty živé vidle, které špínu dělají. Kalousek říká otevřené migraci, Babiš vykřikuje, že je proti migraci a pak to někde za něj Metnar podepíše. Ano, přesně tak. A v tom tak. Já vidím obrovský rozdíl mezi Babišem a Kalouskem. Kalousek, ať se nám líbí nebo ne, tak zaprvé je to člověk, který vymýšlí a přichází novými nápady. Pokud se nemýlím, tak i Babiš ještě používá super hrubou mzdu. Jo, to je první věc. A druhá věc, když Kalousek říká, že podporuje migraci, tak podporuje migraci. Zatímco Babiš nám vykřikuje, že je proti ilegální migraci a už se s Metnarem chystají přijímat legální migranty. Takže v tom je velký rozdíl. Kalouska možná mnozí nemají rádi a možná ho nemají rádi dokonce oprávněně za jeho asociální politiku, ale on vždycky jednal na rovinu. Zatím hraje komedii pokryteckou a dělá z lidí blbce a nejhorší, že lidi mu to žerou. To je právě ono. A teď jsem dostal informaci od Leoše Budského, že máme napadány kompletně všechny streamy, takže vážení posluchači, je vás hodně, co nás posloucháte, jako obvykle s panem Kolerem, tak občasné výpadky, já to tady snažím se nahazovat okamžitě, tak se za ně omlouvám, ale tady mi to ukazuje opravdu enormní nárůst útoků.
ještě, že to máme takhle ošetřené, že to hraje i přesto, jen je to občas hůře slyšet. Takže, pane kole, aspoň vidíme, že děláme svou práci dobře. Jak vy, samozřejmě, tak my. Protože jinak by se nerozčilovali, ale nemakali by jak diví. Počína je biskou a končí neziskovkáři. Zeptám se teď na další takovou záležitost, která mě velmi, ale velmi zajímá. A to je otázka vašeho pohledu na komunisty, kteří řvali, že žádné navyšování těch vojáků a přitom dali důvěru vládě stejného premiéra, který navýšil třeba počet vojáků do baltských zemí. Jak se na tohle to díváte? Dělají si z nás i ty komunisti srandu? No, já bych řekl, že ne, snad asi komunisti, ono téměř polovina komunistů bylo proti tomu paktu Babiš, Hamáček, Filip, Zeman, aby jsme tedy staří poctiví komunisti, ať už se na ně nadává více nebo méně, a potom ten svaz mladých komunistů, tam já nikoho neznám, ti se zdají být jakými rozumnými lidmi. Ale je to hlavně to, co se lejše nějakým způsobem, řekněme, finančně závislí na těch parlamentních spolích. No a ti samozřejmě drží už dneska s pražskou havlérkou. To je přesně ono. A teďka mi vysvětlete jednu věc. Takže když si to řekneme prostě a narově, vzali stanovy komunistické strany předlistopadové a přečetli si je, tak by museli jít hambou kanálama. Já jsem jedny dostal kdysi od jednoho kamaráda, tak je mám strčené v oblasti knihovny, která se jmenuje Politika, tak jsem je vyhrabal nedávno a tak jsem si to četl. A jako nebyly tam v řadě případů jako úplně špatné věci, ale myslím, že jako dnešní komunisté, nebo aspoň to jejich vedení současné, které podporuje pražskou havlérku a ten pakt nebo komplot, tak ti rozhodně už nemají s komunismem vůbec nic společného, počínaje teda tím vlastnictví výrobních prostředků. Zetko, je tam taky napsáno, že komunista by měl být jaksi obráncem vlasti, ale to tedy bych řekl, že pan Bach pravdu není, počínaje tedy tím, že Stropnický dal půlku armády Bundeswehru a Metnar podepsal Marrákeš, ale já si myslím, že pan Babiš nikdy vlastencem v této zemi nebyl a ani nebude. No, jak by mohl být vlastencem, když tady nepocházel suď. Přehodíme list. Teď se v posledních dnech, včera jsme to měli ve zprávách, stahují bílé přilby do zpátky ze Sýrie. Nechce je Spojené státy ani Anglie. Takže oni se budou muset roztrkat bůhví kam. Co si myslíte, už jsou tak profláklé ty bílé přilby, že už svůj úkol nemůžou dál plnit, nebo co v tom vidíte, že se stahují tyhle ty bílé přilby z té Sýrie? No, ona tam hlavně končí válka v Sýrii, že tam dochází vlastně k závěru té, řekněme, klasické vojenské činidie typu chemických útoků v Dara se ukázaly, že jsou opravdu komedie, bude možné, že? No a výsledný efekt je takový, že tam začínají být zbyteční, divadelní představení končí, už jim chybí jaksi ten plac, kde by ta divadla mohly přehrávat a chemickým komediím nikdo nevěří, no tak jako co s nimi? Když většina z nich jsou stejně nějací Arabové z okolních zemích, tak a jdou domů, co lezou do Evropy, a jdou domů. No ale oni právě už prohlásili, jak Anglie, tak Spojené státy je nechtějí. Tak ono jim nic jiného. By měli chtít, když to nejsou jejich občani. Tak proto museli jít do Evropy. Jdou domů. Já. To je asi jako, když my bychom měli vyslali nějakou misi ke všem čertům někam do nějaké arabské země a pak ti vojáci řekli, že nepůjdou domů a chtějí se odstěhovat do Spojených států třeba. Jo? Tak proč by je tam měli přijímat, když mají svou vlast? Neohrožuje. Tak oni zatím neevakuovali všechny, protože jich je několik tisíc. Ale každopádně jsem čekal, že se přesunou někam jinam a že se tam bude zase dělat to divadlo, které dělají. Jenomže já si myslím, že následně, a to je moje otázka na další, já se domnívám a ptám,
zdali další na řadě nebude Irán. Protože tam se ten tlak vůči Iránu stupňuje. No, tlak se sice stupňuje, já nemám o Iránu nějak přehnaně pozitivní mínění, toho mě známe, podle mě jedna banda teroristů jsou Saudové, druhá banda teroristů jsou Iránci, akorát jedni se ohánějí šíjickým vyznáním, druhý sunnickým. Tady bych jako nebyl nějak moc vřelý a nadšený, protože Ajatolláh Chomejný, ten se skutečně předvedl se svým spolkem, ale situace je taková, že Irán je za prvé podstatně větší a silnější než Sýrie. Za druhé to tažení tedy organizují Spojené státy, Evropská unie, která má ráda různé islámské teroristy a migranty, tak naopak by ráda s Iránem spolupracovala. Já v tomto případě tedy musím říct, že jsem jako v některých věcech spíš na straně Spojených států. Já stále tvrdím, že ještě díky bohu za Trumpa, než kdyby tam byl nechutný Obama a bláznivá Clintonová. No tak to jasný. Kromě toho Trump přeci jenom asi má dost v některých případech aspoň do zdravého rozumu a některé rozumné poradce, který nechtějí do války za každou cenu. A to vidím jako velmi pozitivní. A já nevidím na Iránu nic, to bychom museli na něm radostně akceptovat. Jako tady je skutečně fakt, že jeden z hlavních problémů v Sýrii, kromě tedy islámských teroristů, je právě přítomnost iránských vojsk. Že to není nic jiného než vojska, že jo, kterých je tam na vidně. Vytváří to zásadní problém ve vztahu k Izraeli, který by asi jinak zase k řadě věcí přistupoval jinak. Osobně jsem toho názoru, že do Iránu se asi nějaké bílé příruby hned tak nedostanou, protože iránské vedení si je tam prostě nepustí, protože vědí moc dobře, že bílé příruby jsou přisluhovači islámských teroristů. A ani se nedivím, že Británie nebo Spojené státy nebo Francie nechtějí. Další taková věc, která by mě zajímala jako u vojenského odborníka, jestli se opravdu odváží Spojené státy, jak o tom už dlouhou dobu vyřvává senátor McCain, vojenský Irán napadnout s tím, že nedodržuje tu atomovou dohodu a pokračuje na výrobě atomové bomby. I když musím podotknout, že nesmíme zapomenout, že Irán je velmi fundamentální islámský stát. To zase je taky pravda. No, tady je otázka. Podívejme se na severokorejský model. Takže uvidíme, jaká bude vlastně jaký bude další z hlediska jak Iránu, tak Spojených států. Tady narážíme zase na tutéž otázku, proč by měl mít někdo právo vlastnit jaderné zbraně a proč by neměl mít právo vlastnit jaderné zbraně. Já tedy nejsem žádný nadšenec pro to, aby Irán ty jaderné zbraně měl, protože podle mého názoru je to stát, který se může lehce zvrhnout do pozice šíjického terorismu a já jsem je zažil v Iráku. A to je velmi nebezpečné a jestli oni budou mít jaderné zbraně, tak jsou schopni střílet na Izrael a Izrael jim to bude oplácet svými jadernými zbraněmi a bude to velmi špatné, protože nám zasvíní prostor nedaleko Středozemního moře. Takže já nejsem velký příznivec toho, aby Irán držel jaderné zbraně. Tam by se s tím asi mělo něco udělat, ale jestli a jak to řešit vojensky, to je opravdu velmi choulostivý problém dneska. Nevím, nerad bych se k tomu vyjadřoval. Podle mého názoru Irán může úspěšně válčit i bez jaderných zbraní a tady možná by stálo asi za pokus vytvořit nějakou mezinárodní dohodu, kterou by museli dodržovat všichni, včetně Spojených států, že Irán nenapadnou, jestliže se zbaví jaderných zbraní. Když na druhé straně, když vidíme spolehlivost evropských a amerických politiků, tak jako jejich podpis na smlouvě má asi stejnou hodnotu jako podpis na toaletním papíru, když se na to podívám. Je to tak, protože vemte si, že Spojené státy a nejenom Spojené státy podepsali kdysi tu atomovou dohodu. Irán tvrdí, že to dodržuje a teď je to Spojené státy jednostranně vypověděli s tím, že to nedodržuje. Tak kde je pravda? Je pravda. Tam je vždycky otázka, kdo lže víc.
To jsme nakonec viděli v Iráku, že jo, tam lhali teda Američani a Britové. Viděli jsme to v Sýrii, která vybudovala tajný jaderný reaktor. Ono je to skutečně otázka. Jo, a já zase, co já vím, tak izraelská rozvědka má velmi dobré pozice v Iránu a jestli pocházejí informace od nich, tak to bude bohužel asi pravda, že se tam ty jaderné zbraně dělají do teďka. Já bych se tomu taky nedivil, protože vezmeme si Korán a tam lež, taky já, pro nevěřícího není špatná. To je naopak, Allah to podporuje, takže... Je to ve prospěch islámu. Je to ve prospěch islámu, přesně tak. Ale Irán má smlouvu o vzájemné vojenské pomoci s Čínou. No, tam... to bych nepřeháněl. Já myslím, že Čína kvůli Iránu do války nepůjde. No, ale ten ministr obrany čínský před časem, když tam vyřvávali, že tam pošlou vojáky, a to tak prohlásil, že Čína bude dodržovat své smlouvy s Iránem a v případě napadení Iránu, takže Čína vojensky zasáhne, i kdyby to mělo znamenat počátek třetí světové války, to řekl čínský ministr. No, uvidíme, jaká bude realita. Já si totiž myslím, že Američani Irán nenapadnou. Oni nakonec donutí svoje sluhy v Evropské unii, aby udělali, co chtějí. A Čína do války nepůjde, protože za to i Irán svým způsobem nestojí. To jako jedna věc je něco říkat v médiích a druhá věc je skutečně, jak si to dělá, té války jít. No, další takovej ten... takový zase zhoršující stav je, že nám Ukrajinci, aspoň vláda ukrajinská, chce znásobit vojenskou aktivitu na tom východě Ukrajiny a dokonce pozvala další odborníky ze Spojených států v rámci NATO a dokonce jsou tam už prej i nějaké jednotky, natočili to nějaké drony. Jak to vidíte tam na té Ukrajině? No, tam to vidím celkově špatně, protože Ukrajina se ekonomicky rozpadá, tam je hospodářství v pekle, ovládá to 6 rodin, jak říkají sami Ukrajinci, kteří si vlastně z toho udělali soukromý stát, no a to se můžeme vrátit k naší republice. Existují 3 státy, které jsou ovládané oligarchy v Evropě. Jeden z nich je Řecko, ano. Kde jsou to vlastně bývalé ti současní oligarchové, to jsou většinou rodinné klany, které kolaborovaly s Turky v době okupace. Jak kam to dopracovali, když rozkradli Řecko, to vidíme všichni. Další stát je Ukrajina, to znamená 6 rodin, které si privatizovaly stát. A ten stát podle toho vypadá, vlastně tu zlodějinu zakrývají tím, že se snaží vyvolat válku, nejlépe, aby to teda za ně vybojovali Evropani a Spojené státy. No a třetí stát je Česká republika, kde se tedy moci ujal oligarcha, protože Česká republika je malá ve srovnání s Ukrajinou, no tak stačí jeden oligarcha. No, doufujeme, že nás nezatáhne taky do nějaké války. No tak on není jeden ten oligarcha, podívejte se na Bakalu. No ne, vládu v zemi má jeden oligarcha. Jeden, ano, Babiš, ano. Jo? Ti ostatní nevládnou. Jo? Ano, to je pravda, nevládnou, ale ovlivňují zase některé z těch ministrů, že jo? Takže jak to všechno, zeptám se úplně jinak. Teď jsme dostali důvěru vládě. Dalo se to očekávat, protože komunisti, i když Babiš vykřikoval, že žádné pašalíky za to nedostanou, komunisti, že žádné dozorčí a správní rady nedostanou. Já jsem zvědav, jak se to vyvrbí, protože podle zákona, pokud by se dodržoval, tak to jsou veřejné, dost veřejně dostupné informace, tak uvidíme. Ale můj dotaz zní, myslíte si, pane Kollere, že tato vláda, tento slepenec, nesourodý slepenec, vydrží opravdu do konce volebního období? Určitě. A to ze dvou důvodů. Povídejte. Všichni z toho slepence mají zájem, aby vydržel. A opozice proti ním je z velké části komedie, která se jenom tváří, že je opozice.
že vykřikování o komunistech mě může paní Němcová akorát rozesmát, protože jestliže že o komunistech, tak to znamená, že komunista je Babiš, Bakala, Albrightová, Maláčová, to je akcí, to nemá s komunistama nic společného, to je komedie, která akorát přihrává panu Babišem, že z něho udělá chudáka, protože všichni vidí, že tady ta kritika je naprosto blbá, pitomá a je tak blbá, že to dochází i jeho voličům, takže ho radostně podporují, protože on je ten chudák, který je pronásledován za to, jak je hodný na ten svůj národ a kolik pro něj udělal. Jo, takže tady není co dodat, podle mého názoru ta vláda vydrží, protože to je vláda stran držitelů koryt, jak jsem to označil, SDK, který kašlou na národ, kterým jde o to jenom se napakovat. A jako řekl bych, že nejprohnilejší z této partie, tedy ČSSD, to je něco naprosto ostudného, kam se tato strana dostala. No a kam se dostala ta dneska KSČM, to člověk jenom žasne. No, tam najednou zjišťujeme, že vedení KSČM podporuje nadnárodní oligarchy. No právě. Domníváte se, teď budou zanedlouho, utečou prázdniny jak voda, začátkem října jsou komunální volby a já jsem četl názor po některých politologů, kteří tvrdí, že tyto volby ukážou, jak si vede Andrej Babiš a jeho ANO v těch vládních funkcích. Myslíte si, že zase oblbne ten Andrej Babiš tou svou bačovskou dobráckou tváří lidi, aby mu i v komunálu dávali volby po tom, co všechno tady provádí? Zcela určitě, protože nemá vlastně žádnou funkční opozici. Jako pokud se opozice soustředuje na vykřikování o komunistech, tak Babiš ještě nabere hlasy navíc. A co SPD Tomio Okamury? Dobře, SPD Tomio Okamury představuje 10% obyvatel a podle mého názoru tam dojde buď k posunu tak plus 2% nahoru nebo plus 2% do... A jak si vzpomínáte, tak při posledních volbách jsem odhadoval naprosto přesně. Já jsem si to uvědomil, já jsem čekal víc, teda bych se vám přiznal, já jsem to typoval, že dostane minimálně 12% a dokonce jsem prohrál sázku, takovou iluzorní sázku. Já jsem se taky nevsadil. No a, ale od té doby se vývoj v podstatě jako posunul a když jsem četl výzkum z té agentury Sanop, tak tam dokonce, který nebyl zmanipulován, taky nebyl zveřejněn, to nedali mainstreamové noviny, tak tam to vyšlo na SPD na 14%. Takže samozřejmě je to víc než těch necelých 11, ale furt je to málo na to, aby něco mohlo... To jsou ta 2%, jako no. Řekněme 11 plus 2 je 13, no tak to jsme někde u toho. Já odhaduju skutečně SPD do 13%, no tak to jsem se moc neseknul. A jiná když tady, to dobře dopadne. A jiná strana tady opravdu volitelná pro slušné lidi tady opravdu není. Já tady žádnou jinou slušnou stranu nevidím. V současnosti poté, co komunisti teda se vykašlali jaksi na svoji členskou základnu a na svoje voliče, no tak je to katastrofa. Je to katastrofa, ano. Protože pro občanskou většinu tady opravdu tedy je to zastoupení naprosto zoufalé. O sociálních demokratech nemá cenu se bavit, že jo. Banda z Aspen institutu, která prosazuje migraci a já nevím, různé sexuální úchylky a feminismus, no tak jako to je totálně protinárodní strana. Já říkám, že jsou to typičtí reprezentanti Evropské unie, to znamená chlapi bez koulí, ženské bez dětí, jo, a parta vyděšených, hloupých, skorumpovaných a neschopných psychopatů a přátelů chylák. No a ještě k tomu, když si vezmeme, co se na nás řítí z té Afriky a odjinut. No a to jsou přátelé jejich neziskovek, no, když se podívejte na ty penězovody napojené právě na sociální demokracii. Co udělal pan Babiš, aby snížil zisky neziskovek? Ani co udělal jako ministr financí, co udělal jako premiér, aby potlačil tuto bandu největších parazitů a nepřátel našich zemí a národů? Nic. Ale
A reprezentanti těchto neziskovek sedí především v sociální demokracii. A další sedí v TOP 09, protože dneska je sociální demokracie strana pražské havlérky. A, no a navíc pan Babiš jako premiér vůbec nic neudělal s ministerstvem pravdy a lásky, které se mu za Chovance, když to udělal, taky nelíbilo, když byl mimo a předvolební kampani. A podívejte se, on už víc jak půl roku je premiérem, ať už byl v demisi nebo bez důvěry, teď už má důvěru. A ministerstvo pravdy a lásky pana pornoherce Jandy vesele funguje dál a vesele žere naše ale státní peníze. Teda vlastně to je to, co já jsem říkal už před volbama, že prubířským kamenem pravdy výroků pana Babiše bude za prvé migrace. Ano. Vidíme, Metnar za něj podepsal. Marrákeš, hlasovalo se ve prospěch migrace u kompaktu OSN. Další, co bude, půlka naší armády v Bundeswehru pokračuje, naopak se chystají skorumpovaná výběrová řízení. A za třetí pracoviště pana Jandy, teda Romancovové a Jandy, abychom nezapomněli hlavní aktérku, o které se tak často nemluví, jak s nima, co udělá, neudělal nic. Takže já to říkám na rovinu, panu Babišovi se nedá věřit ani pozdrav. A ještě před přestávkou poslední poznámka. Co říkáte tomu, že Babiš jako minister financí vůbec neudělal nic proti akcím na doručitele, to znamená proti akcím, přes které se nejvíc perou peníze špinaví? No tak to mě nijak neudivuje, jestliže mluvíme o panu Babišovi jako člověku, který úzce spolupracuje s Evropskou unií, což je špinavý podnik sám o sobě s ideologickou měnou, že zároveň je napojený na lidi od Aspen institutu, ať je to tedy Albrightová, evidentně spolupracují s Bakalou přes všechny ty šaškárny, co nám předvádějí v médiích, že má tam dneska Hamáčka a spol, no tak jako čemu se divíte? Dit on je jedním z nich. Já to říkám proto, aby si posluchači tohleto uvědomili a říkali to dál těm, kteří nás neposlouchají, ale poslouchají mainstream a ty si pořád, já jsem se s tím setkal, pane Kolere, no teď on je takový, každý mu ubližuje a on to chce, on to myslí dobře. Já říkám, prdlaj si myslí dobře, pro sebe, přesně tak. Pane Kolere, máme 20. hodinu, dáme si 4 hodinky přestávku. Teď už se nám jaksi naši známí uklidnili, už to tak nepadá, už tady nemám tolik práce s nahazováním, takže my po 4 hodince přestávky se zase ještě budeme bavit a bude to, vážení posluchači, i impuls pro vás, abyste své dotazy psali na telefon 731 720 756 anebo přímo do vysílání panu Kolerovi volali. Takže, pane Kolere, za 4 hodinky zase se ozvu. Ano? Ano. Tak, dobrý. A já pouštím. No, my tady sice v ráji nežijeme, ale byla to krásná písnička od Daniela Hůlky, tak si ji pustíme. Tak máme po přestávce, vážení posluchači, a já volám pana Martina Kolera, slyšíme se? Ano, ano, drahý můj. ještě bych měl takové tři postřeji, než začneme já s něčím. Taky. Ještě, ano, povídejte. Za prvé, když se podíváme na ten článek v té Bakalově Šafrově revii, nevím, jak se to jmenuje, ale to je jedno. Je tam jedna zvláštnost, která udivila i ty moje známé, kteří mi ten článek poslali, protože já samozřejmě něco takového nekupuju. Oni se podivili nad tím, že já dneska patřím k hlasitým kritikům Zemana a Babiše, to znamená, dělám to též, co Šafr, akorát, že to dělám zadarmo pro vlast. A Šafr mě za to napadá, což je naprosto nelogické. Víte. A tady je přesně vidět ten efekt té spolupráce té party nahoře, kteří z nás dělají blbce, takže nakonec jim vadí hlavně to, že odhalují fakt jejich spolupráce. To, protože normálně by měli jásat, že kritizují Zemana a Babiše, ale oni to nedělají, naopak mě hrubě nadávají a šíří o mě nepravdy a nesmysly. A
Takže nezbývá nic jinou, než konstatovat, že on vlastně, pan Šafr, není až tak úplně jenom za tu oficiální pražskou havlérku, ale že možná ten článek zaplatil třeba i pan Babiš, nebo Hamáček, nebo Filip, jo, ten ošklivý komunista, nadává tam, že jo, Šafr v jednom tom čísle, jsem koukal na internetu, něco Rudých, nevím, čím opicích, tuším, že. No, jako je to takové zvláštní. Člověk by čekal spíš, že by ho pochval, naopak tedy přesný opak. Takže nemohu se zbavit dojmu, že se tím, že zdůrazňuji fakt té spolupráce a té komedie na hloupé voliče, že jsem se trefil naprosto přesně a tím pádem začínám být opravdu nepohodlný, protože někomu to třeba dojde a zjistí, že no je úplně jedno, jestli pražskou havlérku prezentuje tedy na rovinu pan Kalousek nebo pokrytecky pan Babiš, a vlastně jedou v tom též. A to jim samozřejmě musí vadit, protože by jim ubylo hlupáků, kteří je budou volit. Za druhé, vysílání pořadu tohoto, teda s tím rušením, mi začíná připadat jak Svobodná Evropa před listopadem 89. Ano. Což je svým způsobem vyznamenání, protože je vidět, že říkáme pravdu. A za třetí ještě tedy ke spolku BOS, ze kterého takticky unikl jeho šéf. A mohu doporučit pouze rozčilenému panu Zbytkovi, který mi vyhrožoval, že pokud napíšu odpověď na Parlamentní listy, že si bude stěžovat u senátora Valenty, což mě obzvláště teda pobavilo. Aby prostě naučil svého sluhu z Kolína vypínat mobil a tím pádem jsem nemohl poslouchat, jak mě urážně pomlouvá. Toť vše. Můžeme jít dál. Ještě jednu zase já připomínku, co jsem se dověděl teď o přestávce. Dneska se sešel pan Babiš s paní budoucí ministryní Janou Maláčovou z ČSSD a prohlásil, že to je velmi dobrá volba, že to je ministryně, která je na svém místě a že bude... Samozřejmě, zástupkyně Aspenu. Ten přesně tak. Je na svém místě. Navíc... pan... Makala, Babiš, ano, Maláček. Ano, Maláčová. Filip, Zeman. Tak a bude ji zmenovat 30. července, to znamená za 7 dní. A teď je ještě jedna poznámka. Bývalá ministryně práce a sociálních věcí paní Němcová Jaroslava za ANO podala celkem 11 trestních oznámení pro rozkrádání peněz na tomto ministerstvu a několik z těchto trestních oznámení právě směřovali na tuto dámu Jaroslavu Maláčovou, Jana Maláčová, protože tam bylo velmi mnoho pochybení než kvůli rozkrádání. Takže je tady jasně vidět, pane Kolere, že ta banda... Maláčová přece nebyla ministryní. Cože? Maláčová přece nebyla teď ministryní. Paní Maláčová byla, to byla paní Jaroslava Němcová, podala z ANO, to byla ministryně ANO v té předešlé vládě, a podala 11 trestních oznámení na toto ministerstvo, kde ona, paní Maláčová, pracovala jako jedna vedoucí odboru. A na ten odbor šlo několik trestních oznámení. Takže to se teďka samozřejmě zamete. Znamená ředitelka odboru. Přesně, ředitelka odboru, ano. Když to ano. Řekneme přesně podle Forschriftu státní správy, odbory mají ředitel. No, tak ředitelka odboru to byla. A z toho vyplývá jeden fakt. A já bych rád váš komentář. Já bych doplnil, že ona byla ředitelkou odboru za Marxové Engelsové, jak já ji říkám, to je jaký taková fanatická... Ano, ředitelka. Ano, už byla za Marxové Engelsové. Migrantů, no to je přesně ono, no tak se nemůžeme divit, že jo, jeden spolek. No. Je to jedna banda. Dobrý večer, tak, se dobře. Dobře, povídejte. Ano, zdravím vás ve studiu, tady Jula. Já mám dotaz na hosta, co říká na kandidaturu pana Barana na primátora od SPD na Prahu. Berana. Rozuměl jste, ne? Berana, no. Já toho člověka neznám. No, tak nějak, když tak potom zkuste nějak v krátkosti položit. Děkuju, naschle. Naschle. Já nemohu pohovořit o člověku, kterého neznám. Já nevím, o koho se jedná, musím říct. Pana Berana jsem tady měl dvakrát.
pan Hynek Beran je kandidát, je to jednička do magistrátních voleb komunálních v Praze za SPD a je to bývalý velmi star. A jak dlouho je členem SPD? On snad je členem čekatelem. Takže není členem SPD. Já nevím, jestli už ho si tím nevzali, nevím. Byl čekatelem. Ale je to jednička na magistrátu. A, já bych pochopil, kdyby tam šel pan Kobza, který je dlouholetý člen, že jo? Třeba... To je dvojka. Pan Kobza je dvojka. No, to je podle mě jako poměrně zvláštní přístup, ať se teda pan Okamura nezlobí, ale podle mě by teda měl uplatňovat lidi tedy s velkou praxí, no. Pan Beran pracoval na různých firmách, ale hlavně posluchač se ptá proto, že pan Hynek Beran byl velmistrem zednářským z veliké české lóže. Proto se ptá, co na to říkáte. No, na to neříkám nic, protože žádného zednáře neznám osobně, přestože se mi dostává různých nadávek typu sionistů a zednářů. Já nevím, co si o něm mám myslet, ale prostě já si myslím, že jako na jedničky by měli jít lidé, kteří jsou tedy dlouhodobou praxí osvědčení. No, nic proti Beranovi, panu Beranovi nemám osobně, protože ho neznám, nejsem schopen se vyjádřit. To je vše. Všechno. Tak já vemu další dotazy, co přišli SMS-kou. Oni tady už byli hodně dotazů, hodně tady bylo SMS-ek v první části, kde nám lidi psali, že se to nedá poslouchat, že to vypadává. Ano, byli to... Říkám, svobodná Evropa. Svobodná Evropa. 89. Ano, přesně tak, přesně tak. Takže teď vám jenom tady mi poslal náš kamarád Jenda z Opavy, abych vás od něho pozdravoval, upřímně ho pozdravoval a že vám moc děkuje za všechny vaše pořady a doufá, že jich bude více, abychom prý je ty, co nás poslouchají za peníze, co nejvíc naštvali. Takže tak, tady snad dotaz, ten nebo informace, na dnes na ČT24, ne, je to dotaz na vás. Byla reporta... Já se na ČT nedívám, upozorňuji a televizi už jsem nezapnul nejméně 2 roky. Já se na to taky nedívám, nicméně tohle to se jedná o něco jiného. Tam byla reportáž o tom, že si zbraně lze tisknout na 3D tiskárně a že je to velké nebezpečí, že se dostanou komukoliv. Plány se dostaly na internet. Jak funkční, podle vašeho názoru, tyto zbraně mohou být, ptá se Mirek. Prosím vás, až někdo vytiskne na tiskárně funkční hlaveň, ze které bude opakovaně možno vystřelit, tak se na to rád podívám. Tady je základní faktor, že ta tiskárna není tiskárna papíru, což asi mnozí nechápou, ale je to v podstatě zařízení, které potřebuje nějakou speciální náplň. To je první věc. Ono dneska už jsou ty tiskárny relativně levné, můžete si to koupit i domů. Ale jako jestli si představujete, že z nějaké měkké umělé hmoty si vytisknete funkční pistoli nebo samopal, tak jako to je pustá teorie. Jak říkám, zatím žádná pistole nemá jinou hlaveň a mluvím tedy o pistoli, což je zbraň s kládkou hlavní, kde jsou relativně nižší tlaky než u pušky. Ale dodnes neexistuje pistole, která by měla jinou hlaveň než v podstatě tedy z nějakého druhu ocely. On není úplně tvrdo ocel, on je to taková střední tvrdost, ale představa, že si vytisknete drážkovanou hlaveň, která vydrží opakovaný výstřel, tak na to zapomeňte. Ono i ty ostatní díly, když vám přenášejí rázy při střelbě, já si dovedu představit, že by si někdo mohl vytisknout nějakou jednorázovou střílející tušku, což tady bylo velké show v 90. letech, se to tady vozilo z Německa, byly problémy. To si ještě tak dovedu představit, kdyby si k tomu dodělal nějaké ty kovové díly, no ale popravdě řečeno, to jsou takové teorie, že někdo něco vymastí, ale ta realita je trošku jiná. Já právě si to taky nedovedu představit, protože si říkám, ty tiskány, to by musely být ty počítače napojení na nějakou výrobní linku, nebo já nevím, já si to nevím taky představit. Ale to není problém sehnat výkres, není problém, pokud někdo umí v 3D pracovat v CADu, si ten výkres udělat podle vzoru, můžete si okopírovat ty díly, to pokud máte vzorek.
To všechno možné je, ale jak si ty materiály jsou trošku někde jinde, než si to lidé představují. Oni právě někteří ti takový ti futuristé a futurologové tvrdí, že tou tiskánou se potom v podstatě dá dělat všechno, že nebude potřeba lidská práce a fabriky a takovýhle věci. No, oni mají v zásadě pravdu, ale museli by se taky dostat na rozumnou cenu, protože to jsme stále u té náplně, ta tiskárna za prvé žere elektřinu, za druhé se jako každý jiný stroj opotřebovává, tam je prostě mechanika. To není jenom elektronická záležitost, tam vám funguje mechanika na té tiskárně a ta se opotřebovává. Takže to je první věc. Druhá věc, třetí věc, pardon, to znamená teda energetický vstup, potom máte tedy opotřebení a za třetí máte tedy ten materiál, z kterého vám to takzvaně tiskne. A to je poměrně velký problém, že ten není také nejlevnější. Takže ono sice futurologové toho vymysleli hodně, ale zatím máme elektromobil Tesla, který stojí v Německu 2 miliony na naše. Jo. To je taky taková futurologie, že budeme jezdit v elektrických autech, jenomže o to vlastně nemá zájem benzínová, naftová a jiná lobby. Takže myslím, že hned tak v těch elektrických autech jezdit nebudeme. A kdyby se s tím začínalo, tak by museli jezdit na tu elektriku především tiráky, autobusy a letat na ní letadla, které zasviní nejvíc vzduchu. Přesně tak a navíc mluvil právě pan Hynek Beran, který je významným energetickým odborníkem, spolupracujícím například při jaderné energetice s těmi špičkami. A ten tvrdí, že je to jenom podvod, protože ty elektromobily by sice nekouřily, ale museli by být tak nabíjený, že by se museli stavět víc elektráren, protože to žere hrazně proudu, takže by nečoudili ty auta, ale čoudili by ty elektrárny. To je jedna věc a druhá věc, ještě musíme také se podívat na zasvinění životního prostředí výrobou a likvidací těch baterek. A myslím, že ta Tesla jezdí na několik tisíc tuškových baterek, které má v podstatě na takovém platu v podlaze. Tam není žádný úžasný technologický vynález. Tam skutečně jsou na stojato tuškové baterky a jsou jich tam tisíce a na to jezdí celá slavná Tesla. No, takže to je podvod v podstatě zase jenom těch iluminátů, aby blbili lidi. Tady nám poslala paní Marie P. vysvětlení, co to je BOS. Znamená to bezpečnost, odpovědnost, solidarita. Tak to jenom, abychom věděli, co to je BOS. A já se vám musím, pane kolego, přiznat, že já jsem to až do té doby, než jsem dostal ten materiál, tak jsem ani o tom, že nějaký BOS nebo BOS existuje, nevěděl. V roce 2016 tvrdili, že budou mít 1 400 000 členů, jak vyhrajou volby. A dneska poskakují někde na jednom okrese na severu, jak v tom filmu předlistopadovém. Protože já jsem opravdu vůbec neznal, ale vypovídá to jednu věc, to, že jste odešel. Já vám to prásknu i posluchačům. Já jsem tady měl jednou pana, jako hosta pana Števce. No, ale to byl jediný viditelný člověk z BOSu a ten toho měl patrně už plné zuby, protože takticky zmizel z místa předsedy na místo jakéhosi poradce a já se mu vůbec nedivím, jestliže jsou tam takový lidé jako ten pán z Kolína, který sprostě pomlouvá svoje známé, na které se tváří jako kamarád. No jo, ale když jsem ho počase volal, a jestli by nechtěl přijít, opět napsal docela dobrý článek, tak mi telefon nezvedal. Pan Štefec. No ale to je stejná taktika jako pan Zbytek, že jo? No právě. To znamená se někde zašít a nakonec vrazit hlavu mezi ty správné půlky nějakého oligarchy. Já si totiž vidím celý BOS, že nakonec bude radostně mávat praporem ANO a volat radostně nad naším skvělým a úžasným vlasteneckým premiérem a jeho úžasnými konexemi v Evropské unii za podpory našeho úžasného prezidenta. Jehož osobnost se bohužel také někde rozplynula mezi půlkami pana Babiše, což mě teda dost mrzí. No a já mám vůči panu prezidentu teď také dost velké výhrady na pana prezidenta a jenom čekám, až přijde čas zúčtování, jak já tomu říkám, jestli spolu signuje ten Dublin 4 a tam se ukáže, jak to všechny ty svoje řeči myslel. Tak
ale teď právě ta jeho snaha prosazovat Andreje Babiše mi taky moc nejde pod fousy, protože říkám, já považuji Andreje Babiše za podvodníka, který, nemyslím podvodníka, Čapí hnízdo a takový, to je kravina, ale vůči svým voličům, kterým říká, že bude líp, ale tu větu nedokončí pro mě. Ano, přesně tak. Ne, já u mě, jak si pan Zeman skončil tím, když umožnil, aby se ministrem vnitra a teď ministrem obrany stal Metnar. Protože to je skutečně člověk, který dělá za Babiše špinavou práci, to je Marrákeš a tak dále. A jestliže nám pan Zeman vykládá, že je proti migraci, no tak v tom případě nemohl tohoto člověka schválit, on to udělal. Udělal, ano, přesně tak. Máme stejné myšlenky, stejný postoj k tomu, protože mě to taky vadilo. Pan Metnara mě opravdu vadil. Já jsem od panu Metnarovi řekl, že to je asi takový brouk pitlík, protože... To není brouk pitlík, ten dělá ty nejhorší práce za Babiše, to je velký brouk. No jistě, tak je to brouk pitlík, nebo pitel, který rozumí vnitru, rozumí obraně, ale hlavně dělá to, co se mu nařídí. A je to bývalý šéf, člen pohotováku jako Ondráček, kterého kvůli tomu málem uštval. Přesně tak. A nikomu to nevadí. Nevadí nikomu, protože je na té správné straně. Je to přítel Aspen institutu a poskok Pražské havlérky, Bruselu, neziskovek a podobně. Tak máme telefonát. Dobrý večer, můžete hovořit. Ano, dobrý večer, Marie. Já jsem volala v první části, to bylo v tom pořadu volacím předtím, taky právě ohledně té nový připravený ministrině Maláčový z toho Aspenu, že jo, tak jsme se tam o tom bavili. A mám taky ty výhrady teď k tomu panu prezidentu, i přestože jsem ho volila, byla nucená volit vlastně dvakrát, i docela jako značením se dá až říct, ale prostě teď právě chci říct, že vlastně pan prezident, že umožnil vlastně toho Metnara, tak já bych tomu právě chtěla dodat to se tam jako nezdůrazňuje, že ještě oni vlastně, když o něm hovoří, píšou, tak vlastně Metnara zmiňujou jako člověka Zemanova. Že se ani nezmiňuje jako člověk Babišův, ale často o něm hovoří novináři prostě, jako že to je člověk Zemanův. A to mě hodně překvapuje a jsem z toho jako dost, nerozumím tomu prostě. Takže co by pan Koller teď řekl na to, že jako jestli cítí toho Metnara dokonce jako člověka z Zemanova, což je ještě horší. Já ho necítím, naštěstí ani cítit nemusím, musím říct, jo. To se obávám, že by asi nebyl radostný zážitek. No. Nevím, jako já o tom, že by byli v kontaktu, nevím nic. Nevíte. Musím říct, taky nejsem vševědoucí, ale jestliže ho zmiňuji jako člověka, který je delegován od Zemana, ano. Tak to jenom tím hůř popisuje Zemana. Ale já bych řekl, že se nám pan Zeman možná začíná blížit na úroveň svého protikandidáta z prezidentských voleb, když to řeknu úplně na rovinu. Nějak se ten rozdíl mezi nimi začíná stírat. Já jsem nakonec, když vyhrál volby, řekl, že pozor, po třetí už ho volit nebudeme, tak teď si konečně bude dělat, co bude chtít. To si pamatuju. Ano, já bych ještě nedal jednu věc. A to, že volit pana Zemana byla nutnost. Nikoho jiného volit nemohla. Samozřejmě, byl to několik procent lepší kandidát než kterýkoliv z ostatních. Ano, přesně tak. Jenom několik procent. A já jsem to někde i říkal a psal, že jako i k němu mám výhrady a jsem potěšen, že jsem měl pravdu, že to byla taková, řekněme, byl to ten nejlepší kompromis těch špatných. A já jsem ještě i tady v rádiu říkal, že jsem ho volil dvakrát a dvakrát jsem pana Zemana volil se skřípotem zubů. Jasně. Vzpomínám. Ano. Já teda ne až s takovým skřípotem, ten skřípot jsem měla u někoho v rodině, velký, takže to znám, ale teda je to napováženou, co jako teď tam vlastně předvádí a
chtělo by vidět teda, jak to vlastně je. Někdy mi jako připadá... Tady vidíte, že jaksi základem politiky, hlavně české politiky, je podraz. Mm. A to podraz na voličích a případně i na členské základně. To vidíme u pana Babiše, to vidíme u pana Zemana. Lidi mi nadávají, že občas se vyjadřuju pozitivně u panu Kalouskovi, nezlobte se na mě, ale Kalousek nebo Schwarzenberg jednají na rovinu a když něco říkají, tak to je tak. Jsou to sice... Upřednostňovat je nebudeme určitě. Jsou to hajzlíci, oba dva. Ale upřednostňovat je nebudeme. Ne. Ne, to my ne. Ne. Kapalem my určitě nebudeme upřednostňovat. Ne. My nehážeme do jednoho pytle. Přesně tak. Jak Kalousek, tak Zeman jsou to lidé, kteří nemají na naší politické scéně co dělat. Babiš a Kalousek, no. Oba jsou totiž stejní. Takže jo, díky za zavolání. Ano, děkuju. Ano. Naschledanou. Tak a máme tady, pane Kovale, další telefon, já počkám, až paní položí. Tak, teď to vemu. Tak, dobrý večer. Dobrý večer, tady je Alena z Brna, můžu hovořit? Ano, hovořte, jste ve vysílání. Tak, dobrý den, zdravím vás oba pánové a zdravím pana Kollera, hlavně mám ho ráda, čtu ho a ráda se těším vždycky na jeho pořady u vás. A tak to máte jinde. Určitě kádrové mínus už teď. Určitě, ale pánové, já budu muset stlumit trošičku asi ten... Stlumte si rádio, prosím, ano. Já si to stlumím, ano. Vydržte chviličko. Já chci jenom říci, že k tý Maláčovi ještě, jo. Paní Maláčová není členkou Aspen institutu. Členem Aspen institutu je náš pan ministr zdravotnictví Vojtěch Adam. Ano, to se dá najít. A členem Aspen institutu je manžel paní Maláčové, Aleš Chmelař, ČSSD. Což vyjde na stejno. To vychází na stejno. V tom materiálu, co jsem tady četl. A on je státním tajemníkem pro evropské záležitosti, to bych jenom chtěla říct. A paní Maláčová je členka, a to je velice závažný, je členkou správní rady Česko-německého fondu budoucnosti. Jo, takže... A teď jenom, prosím vás, já vás zastavím. Já vás zastavím, prosím vás. Všechno to, co jste říkala teďka, bylo řečeno minulé v pořadu, kde jsem to tady přesně četl. Přesně jsem to takhle četl, tak je zbytečné to opakovat. Jo. Ne, dobře, že to paní připomněla, ono opakování je matka moudrosti. No, takže revizi Benešových dekretů a tak dále, takže je vidět a je to na těch info, tady já nevím ten web, který je, ale myslím, že to bude článek z Aeronetu obsaný, jako ten původní zdroj, ale že tam je skutečně o to, jakým způsobem Rothschildové... Paní, já vás musím vypnout. Já se nenechám kvůli vám, nezlobte se na mě, popotahovat antimonopolním, teda reklamním úřadem, protože je zákon, ve kterém se nesmí v žádném médiu používat cizí názvy jako skrytou reklamu. Já to opakuju do nekonečna, že v našich pořadech, abychom neměli problémy a neplatili statisícové pokuty, se nesmí říkat ty v diskuzích zdroje. Zdroje se smějí podle zákona říkat pouze v informačních zpravodajských pořadech. Tak prosím vás, nejmenujte žádné zdroje, děláte nám s tím veliké problémy, už si na mě stěžovali. To je pro mě novinka, teda, že zdroj nesmím říct, odkud ten zdroj je. Prosím vás, tak se podívejte na zákony. No tak já ty zákony třeba hodně studuju. A znáte, prosím vás, zákon, tiskový zákon? Ne, to tak si ho prostudujte, děkuju, nashledanou. No tak. Já se musím omluvit, já jsem paní vypnul, ale už jsme dostali několik upozornění, že se u našich pořadech dělá skrytá reklama na různé další weby. A já si to nemůžu dovolit, tohleto. Šafrovi třeba úžasnou. můžete jmenovat, když citujete článek. Ale ne, četla jsem to tam a tam. To je velice, velice obtížné, já jsem prosil naše posluchače, aby to nedělali a jestli to ty posluchači budou dělat dál, tak je budu vypínat. Nedá se nic dělat, já si nenechám honit od nějakých takových šafrů a podobně. Jo? Takže kdyby tam, zkrátka se to, v našem rádiu se nebude smět říkat kromě
zpravodajských relací zdroje a reklamy dělat jiným těm médiím. To teda nebude. Tak vemu další. A když je kritizujeme, ale tak to není snad reklama. I negativní reklama je reklama. To by museli prokázat, že mají z naší reklamy nějaký profit. No, přesně vás, znáte, jak to chodí, kdo chce psa být, hůř no, si vždycky nejde. No jasně, samozřejmě, já si dělám legraci. A lidi mi tady říkají, já to čet tamhle. A oni vůbec se neuvědomujou, že tam jsou strašně veliký pokuty. Já to vždycky říkám, podívejte se u Šípa, když tam jsou ty hostové v tom hosti, v tom jeho zábavním pořadu, a chtějí říct, já jsem byl v televizi a on vždycky, neříkejte to, měli bychom problémy. No, to je takhle realita. Takhle zní zákony. Takže teď máme další telefonát, já se omlouvám, můžete hovořit. No dobrý večer, pane Kapoláre, dobrý večer, pane Kolare. Já bych jenom tak nějak podotknul Václav z Plzně a podotknul bych jenom, že ano, máte oba dva pravdu v tom, že pan Zeman není ideální. Ale řekněte mi, kdo jiný tam měl být. My jsme řekli, že nebyl. My jsme to přece říkali, že Zeman byl o několik procent lepší než všichni ostatní, když jsme to říkali. Oba dva. Všichni víme, že Zeman je Zeman. A Zeman pro pana Kollera je možná dobrý s izraelskýma, že pro izraelské, ale jinak je prostě absolutně mimo nějakou realitu. Posílat vojáky do války, do ciziny, to je v naší době, to je prostě taková hovadina, která prostě by zasloužila, já nevím, snad Nobelovou cenu, pak jenom tu Nobelovou cenu. Ale odůvodnila to tím, že si vlastně zacvičí, tak ať je posílá do ruské armády a tam si zacvičí líp. Díky, hezký večer, nashledanou. Nashledanou, i když, pane Kolere, já nevím, že by Zeman někam posílal naše vojáky, ten to toho přece nemá co mluvit. On někde něco říkal. Zeman podpořil mise, přesně řečeno. Ano, podpořil mise, to je jiná věc. On podpořil mise, no, ty mise, jako tady problém těch misí nejsou naši vojáci, problém těch misí je efekt, že jo, těch misí, který je žádný nebo možná i záporný. Já vždycky říkám a i to píšu, že naši vojáci nemůžou za to, že se zúčastnili misí, které nepřinesly vlastně žádný smysluplný a požadovaný efekt, ale aspoň tam ve směs, co já teda vím, i z vlastní zkušenosti ze svojí mise, tak tam fungovaly úspěšně a obyvatelstvo se na ně ve směs nedívalo jako na nepřátele, když tedy budu úplně přesný, co se týče těch misí. Problém je v tom, že když se na to podíváme, počínaje vlastně Jugoslávii a počínaje první válkou vlastně proti Iráku, tak vlastně ten výsledek pro nás je žádný, což je docela bída, no. V podstatě my bojujeme, ty naši vojáci bojují za někoho jiného, ne za nás. No, tak tam jsou tak malé počty, že se to dá označit spíš jako deklarativní záležitost, no. Že někam patříme a politická podpora teda toho hlavního bojovníka, že jo. Jinak v Afghánistánu nás berou jako okupanty. Afgánci. Ale tak tam berou každého jako okupanta, to se nemůžeme divit, ale na druhé straně by nás měli mít rádi, protože poté, co tam zvítězila demokracie, tak už jim dvakrát za sebou několikanásobně vzrostl export drog, tak se v životě dobře neměli a většina těch drog jde samozřejmě do Evropy. Do Spojených států a do Evropy, ano. Tady je zajímavý dotaz, pane Kollere. Dobrý den. Chtěl bych se zeptat pana Kollera, jestli ví něco o novém náboru cizinců do Bundeswehru. Píše Zbyněk z Německa. Ano, protože o tom psali dneska na Seznamu. No, já se obávám toho, že tam začnou natahovat ty úžasné migranty, což bude zajímavé, protože neznají jazyk, někteří neumí ani číst a psát, to budou vojáci jako fík, no a to, aby je poslali bojovat do Ruska, společně tedy s naší brigádou žateckou, která je tam přidělená také, že do Bundeswehru, tak to bude přesně to ono.
a je to teda pěkná ubohost, jestliže Bundeswehr, který má dneska méně vojáků, než měla Československá lidová armáda v roce 88, nemá lidi a přitom skuhrají, že i oni už dneska mají nezaměstnanost a tak dále. To je dané rozvratem státu, že ti lidé nemají zájem o tuto službu a že Bundeswehr je na tom špatně technicky, tak o tom jsem už také psal, asi to už mnozí i četli jinde, že jim jezdí jedna ponorka ze šesti, nejezdí polovina tanků a třetina letadel nelétá, no. Nebude určitě všechno. No, četl jsem. Tak já mám další SMSku a Pepo ze severu, až to pan Koder odpoví, tak mu zavolejte, protože když hovoří, tak vás vidět nemůžu. Dobrý večer, přeji. Chci se zeptat pana Kolera na jeho názor na Srbsko a národ Srbů jako na zajímavý a modelový případ. V historii ukázali vícekrát velkou statečnost a houževnatost a přesto jejich situace je nelehká. Nebo nemůže být právě proto, že jsou nějakými světovládci nenáviděni a válkou Jugoslávii si s nimi chtěli vyrovnat nějaké účty, je něco tak šíleného vůbec možné? Otázka možná mimo dnešní téma a položená velmi stručně, ale díky za názor. Petr z Náchoda. Petr z Náchoda si sám a správně odpověděl. Srbové byli naši spojenci už za Rakouska, byli naši spojenci za první světové války, byli naši spojenci za druhé světové války, tam mimochodem v Srbsku a ve Slovinsku, tedy řekněme to takhle na území bývalé Jugoslávie, bojovalo přes 2000 českých a slovenských partizánů proti nacistům. Srbové stáli při nás v roce 68, tehdy teda Jugoslávie. Já přestože vlastně téměř žádné neznám, tak musím říct, že si Srbů velmi vážím, protože podle mě je to národ čestný, který trpěl nejdříve pod terorem muslimů, potom genocidou ze strany Rakousko-Uherska, poté genocidou ze strany nacistického Německa a následně tedy v 90. letech se stal objektem teroru ze strany NATO a z evropských zemí, opět především Německa. Nemám, co bych víc dodal. Jsou to naši přátelé a je hanba, že my to nedáváme víc najevo. Naopak, naši představitelé se tváří vůči Srbům negativně. Máme tady telefonát, Pepo, já vás zdravím, dobrý večer. Dobrý večer, vážení pánové, v daném rádiu. To můžete, svobodné rádio můžete klidně říct, protože reklamu sami sobě dělat můžeme. Já to vím, ale já jenom ty lidi to musíme nějakým způsobem naučit. Chci se zeptat pana Kolera, co říká, že Německo chce přijímat cizince do armády. Teď jsme se o tom bavili. Jo, já tak jsem zrovna tady čekal. Teď jsme se, Pepo, o tom bavili. Nevadí, poslechnu z archivu. Tak oni měli Němci přece koloniální jednotky už za císaře, že jo, německého, no. Za Kaisera. No, tak no, holt je budou mít zase, no. Tam je... Hezký večer a já vás strašně rád poslouchám a chci jenom poděkovat prostě za ty pořady, co tady děláte a ten pořad před tímhle pořadem, to si musím jako opravdu říct, že ten byl hodně ostrý. A děkuji. Nemáte zač. Bývalého režimu se tomu říkávalo o zlatou mříž. Zlatáno. Tak jeho naschle. Já bych jenom dodal k tomu náboru. Ono totiž se může stát velice jednoduše, že to, co se stalo v řadách německé policie, která tam brala migranty, a nebo tam brala, řeknu, ne migranty, ona tam brala muslimy ze druhé, třetí generace, no, Turky. Ukradl jste mi téma. A oni tam v podstatě zakládali v řadách policie gengy a v uniformách páchali trestnou činnost a mnoho těch policajtů už teďka sedí zavřených. Tak ptám se, nehrozilo by to též v té armádě? Samozřejmě. Jestliže vlastně ozbrojíte cizí primitivy, kteří nemají vztah k zemi a k obyvatelstvu, to je stejné, jak když ozbrojíte teroristy. Ti využijí první
perfektní příležitosti, aby mohli krást, drancovat, loupit a znásilňovat. Co si nedělejme iluze, že oni potáhnou na Rusko riskovat svoje životy, když se můžou se zbraněmi v ruce vyřádit jaksi na už dobitém území. Ano, je to tak a já se obávám, že ti politici němečtí, kteří toto razí, tento trend, takže snad chtějí, aby oni se potom proti vlastním lidem otočili. Já si to jinak nemůžu vysvětlit. Tak to je ta diverzita, že jo? Ano, musíte dát prostor všem, i tomu, co má 48. pohlaví, ten, co vám znásilní dceru nebo vás zastřelí. To je přesně ta rozmanitost, o které sní ti úchylové z Evropské unie, jak říkám, chlapi bez koulí, ženský bez dětí, banda zbabělých úchyláků, vydíratelných zbabělců a zlodějů a lhářů. Tady další taková poznámka jenom. Já jsem také zklamaná z pana Zemana. Je to též globalista a podporuje Evropskou unii, píše Renata. Tak jestli to chcete okomentovat. Tak to říká to, co říkám, je taky pan Zeman prostě po druhém po startu druhého volebního období odhodil masku, no. Je to přesně tak. Bohužel se zařadil někam téměř mezi svoje oponenty v době voleb. Takže dneska k Drahošovi nemá daleko a myslím, že Zeman neumí stavovat králíky, no. No a neumí tancovat. Točit se. To holí by mu to možná šlo blbě. No, já myslím, jako točit se jako čamr, jako to ukazoval Drahoš. Teď tady ještě jednu otázku, mám další teda otázku. Dobrý večer, pánové, otázka hostu. Umíte ohodnotit nové prototypy čínských bojových letounů? Děkuji, Vojta. No, ono, prototypy jsou prototypy, důležité jsou sériové výrobky. Číňani velmi pokročili, to je fakt. Oni mají vlastně dneska dva letouny kategorie Stealth, takže jsou v zásadě na stejné úrovni jako Američani, ovšem my vlastně nevíme vůbec nic o kvalitě té čínské produkce, protože nikde nebylo možné to otestovat v boji. Když se podíváme na americký F-22, to byla přehlídka problémů, počínaje tím, že než dokončili pomalu 20-letý vývoj, tak jim zastaral hardware i software, takže ho celý měnili za šílené peníze. Když se to testovalo v boji, tak se to nepředvedlo, že jo, nefungovaly jim vlastně dýchací systémy, piloti se tam dusili. Jako navíc obecně je názor, že ty letouny kategorie Stealth zdaleka nejsou natolik elektronicky neviditelné nebo senzoricky neviditelné, jak by tedy být měly nebo jak se vykládá. Zvlášť to bude asi pravda teda o tom typu F-35. Takže jako ono je těžké vyhodnotit letadlo, které si člověk může prohlédnout někde akorát na internetu. To by tam člověk musel přijít, musel by si ho ošahat a ani to by asi nebylo úplně přesně ono. Museli bychom se zúčastnit nějakých testů a k tomu nás samozřejmě Číňané pustí, nejsou přece blbí, že jo. Takže ono je jediné hodnocení výzbroje válka. No já doufám, že se jí nedožijeme. Protože to by vůbec nebylo dobré. Mám tady ještě dotaz na tu Jugoslávii. Dobrý večer. Pane Kolere, mám dotaz. Nechtěli byste s panem Kapalem udělat pořad o jugoslávské válce? Protože se na ní zapomíná a domnívám se, že to je chyba. Tak. No, těch válek tam byla celá řada, že jo, to nebyl jeden konflikt, že jo, tam to byla občanská válka jedna, pak to byla vlastně ta další válka vlastně o Bosnu, válka o Kosovo, pak vlastně tam docházelo ještě k nějakým vnitřním střetům, začít bychom mohli pomalu v dobách tedy turecké okupace, pokračovat bychom mohli, jak jsem uváděl, teda za první světové války. Srbsko to je prostě země, která neustále bojuje proti nepřátelům, kteří se snaží doslova vyvražďovat. O to více třeba si jich vážit. Právě tady, když jsme se bavili o tom, kdo by měl být navržen na vyznamenání, tak mezi těmi navrženými byl i pan profesor Rajko Doleček, který byl Srb a byl to neskutečný bojovník za Srbsko. Rajko Doleček byl poloviční Srb a hlavně byl to úžasný člověk. A já si ho pamatuju, když on byl jeden z propagátorů zdravé výživy. Ano.
a hubnutí už dávno, dávno před listopadem, si to dobře pamatuju, se napsal knihu Nebezpečný svět kalorií, já ji do dneška někde mám. A já si pamatuju, jak se říkalo, dáš si jeden vdoleček, ať tě nevidí Rajko doleček. Co si říkali tehdy. Mám tady další dotaz. Dobrý večer. Pane Kolere, co si myslíte o tom, že Andrej Babiš chce našim důchodcům snížit ten rating, to znamená ten základ důchodu. Ono se mělo původně zvyšovat asi o 5 a on to chce zvýšit ten základ o 2%. Jak se díváte na tento jeho krok? De facto budou důchodci okradení, protože tu, ty slibované peníze nedostanou. Mluvíme tedy o nových důchodcích. Nových důchodcích. To se dělá při výpočtu důchodu. No samozřejmě, no, protože jaksi se musí dávat peníze na neziskovky, migranty, zbrojení a tak dále, tak se někde musí vzít a nejlepší způsob je okrást důchodce, že se neumí bránit. Vedl pan Kalousek, který vůbec změnil výpočet důchodů od vlády pana Kalouska, dluží naše republika v průměru každému důchodci měsíčně asi 2,500 korun, že jo. A zatím to nikdo nenahradil, ani náš slavný spasitel Babiš, který přidal pár stovek a těch pár stovek ty nenahradí ani ten šílený růst cen potravin na základě inflace, kterou rozpoutal náš úžasný guvernér naší banky Singer, že? A výsledkem je to, že důchodci jsou na tom stále hůře a bohužel jsem někde četl, jak šéf svazu důchodců ještě teda poníženě děkuje panu Babišovi, jak všechno úžasně udělal v této zemi. Přitom pan Babiš to je zase jenom pan Kalousek akorát s jiným nátěrem a v jiném tom rouše beránčím. Prostě Kalousek udělal, změnil výpočet a hotovo a na důchodce nakašlal. Pan Babiš slibuje po stovkách a zvyšuje ceny, protože samozřejmě ceny potravin, to znamená rejtiště Agrofertu, takže výsledek je ten, že růst cen potravin mu bohatě vrátí, hlavně tedy jemu, ale i částečně cestou daní do státních pokladny to, těch pár ubojích usmolených stovek, které jakoby obrovský dobrák té důchodcovské pakáži věnuje. Jestli chtějí něco dělat pro důchodce, ať laskavě dají těch dlužných 2,500 každému a můžeme se bavit dál, protože z tohoto hlediska je pan Babiš obzvláště pokrytecký a nechutný. Tak teďka máme telefon, tak poslední otázka, telefonická. Dobrý večer, můžete hovořit. Dobrý večer, opět pan Václav z Plzně. Ale pane Kapale, já jsem se chtěl zeptat pana Kolera. Opravdu, slyšel jsem teďka takový bláboli, ale opravdu, o těch super amerických bombardérech Steel, který jak si měli napadnout Srbsko, měli napadnout, já nevím, jak byl výkon, jak byli vynikající, jak byli, já nevím co. Prosím vás, mohl byste to nějak zdůvodnit. Útočit proti takovým státům, kde říkali, jak Jugoslávie, jak má obrovský letectvo, jak má, já nevím, kdo, obrovský letectvo a jak zkušen a já nevím co. A Afghánistán, a oni tam letěli, já nevím, jak dlouho, s dvouma letadlama a jak to přesně bombardovali. Dokonce, když bojovali proti Srbsku, tak vybombardovali, tam bylo jako napsáno proti Kosovu, kosovský tej, a bombardovali čínský velvyslanec, jak se... A to byl takový malý... To bombardovali záměrně, že jo, to čínský velvyslanectví. Ale mohl byste mi vysvětlit, jak takovýhle super, super letadla a takhle drahý, který tolikrát musí tankovat, tolikrát to 16, 20 hodin a proti balistickým střelám, jak jsou účinní. Děkuji. Hezký večer. No, balistická střela nemá především nic společného s bombardérem. Balistická střela je raketový systém, který dopravuje jadernou hlavici obvykle z místa A do místa B na země kouli, ať už je to tedy nějaká operačně taktická na menší vzdálenosti nebo strategická, která létá mezikontinentálně. Vy jste patrně myslel protiletecké systémy nějaké. Podívejte se takhle.
Letouny Stiles byly zajímavé v 90. letech. Tehdy se vlastně objevily dva typy, což byl F-117, který teda má označení F neboli fighter neboli stíhač v kategorizaci amerického letectva. Ve skutečnosti to byl malý bombardér. No a pak B-2 Spirit, což je skutečně bombardér, je to samokřídlo. Tyto letouny nějakým způsobem jsou vybaveny systémem Stiles, který tedy snižuje, případně deformuje především radarový odraz, omezuje tepelné vyzařování a omezuje další, řekněme, demaskující jevy v oblasti spektra. Ale faktem je, že minimálně dva letouny F-117 byly sestřeleny, někde se uvádí, že tři, a pak se uvádí, což Američané teda zuřivě popírají, že byl sestřelen i letoun B-2. Ty F-117 jsou poměrně jasné, jeden byl sestřelen za vidu. Co se týče té B-2, tak tam se mluví o tom, že ona byla špatně spočítána, takže chvění konců křídel bylo přesně na frekvenci ruských protiletadlových raketových systémů. Takže údajně byla sestřelena srbskou protileteckou obranou a spadla v Chorvatsku, přičemž Američani celý prostor uzavřeli a dokonce tam i vybagrovali za minu a všechno odvezli. Nakolik je tato informace pravdivá, nevím. U té B-2 F-117 jsou jasné, dokonce nějaké části těch F-117 sestřelených skončily i v Rusku. Je celé, jak jsem již uváděl teda před chvílí, tak celá technologie Stiles je diskutabilní z různých hledisek a letouny kategorie Stiles lze zaregistrovat buď pomocí družic nebo skenováním prostoru skupinou letadel i některými typy radarů anebo pasivních systémů, mezi který třeba patřila naše Tamara, proto byla nakonec také zlikvidována. Tamara, ano. Kolik v rychlosti k letounu Stiles. Tak, pane Kolere, máme po 21. hodině. Já vám děkuju za vysílání ve Svobodné Evropě předlistopadové, protože jsme byli na podobné úrovni. Disidentské vysílání. Přeju vám, aby se vám ve vaší práci dařilo tak, jak se daří, protože čím víc na vás takový šafrové budou nadávat, tak tím to bude označení vaší dobré práce. Stejně tak, jako čím víc budeme rušeni my, tím to bude znamenat, že děláme svoji práci taky dobře. Takže přeju vám, abyste se měl, jestli jste na chalupce, tak abyste se měl hezky. Já jsem v Praze a uklízím knihovnu, což aha, je šílená. To je šílená práce, tak vám držím palce. Já to taky nenávidím uklízení vůbec. No a za nějaký čas se zase ozvu, abychom si mohli takhle popovídat a naštvat zase nějaké ty posluchače za peníze. Co tam? Ty komunisty oligarchy, myslíte? Ano, ano, komunisty oligarchy. Tak jo, díky všem noc. Dobrou noc a bylo mi ctí, jako vždy. Dobrou noc a ještě jednou děkuju. Tak vážení posluchači, to bylo pro dnešek s pořadu panem Kolerem všechno. Já se s vámi teď loučím. Pustíme si, když jsme mluvili o těch Američanech, tak si pustíme písničku Pavla Bobka Houston a já předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze studia Beta vám přeju dobrou noc.